Je to jen pár dnů, co se házenkáři Karviné stali mistry a nad hlavu zvedli pohár pro vítěze České ligy. Teď se hráči rozhodli, že je čas vracet to, co do nich kdysi vložili trenéři. Budou se věnovat dětem ze sociálně slabých rodin, které by se ke sportu možná jinak nedostali. Házenou žije doslova celá Karviná a oslavy už 14. mistrovského titulu v historii klubu byly plné emocí, jak jinak. Když si v duchu zrekapitulujeme naši kariéru, vidíme trenéry, kteří nám dali všechno, říkají hráči. Teď to chtějí předat dál, místním dětem, hlavně těm, jejichž rodiče na tom nejsou finančně zrovna nejlíp. My se vlastně díky tomu o ně budeme starat, budeme pomáhat i jednak co se týče vybavení, ale i co se týká toho trénování, budeme s nimi trávit i vlastně náš volný čas a vlastně to, co naši trenéři vložili do nás, ten jejich volný čas, úsilí, tak my budeme vkládat do nich. 11-letý Daniel si chvíle na palubovce užívá a je nadšený, že se mu extraligový házenkář věnuje. 20 Franc je vlastně pro mě vzor, kvůli toho, že je vlastně nejlepší obránce v Karviné a je to hodně dobrý pivot. Na to, aby děti sportovali a hráli třeba zrovna házenou, mnozí rodiče v dnešní době opravdu nemají. Botasky, oblečení, soustředění, to všechno stojí peníze. S tím vším hráči pomůžou. Rozhodně je to jedna z cest, aby ty děcka opravdu se neflákaly po ulicích, aby prostě nerostla dál ta kriminalita, která tady v minulosti byla. Ještě stále je, takže rozhodně bude lepší, když ty děcka se budou v fouzovkách flákat na hřišti tady v ale a ne nikde venku na ulici. Děti se tak prý naučí nejen pravidelně sportovat, ale i to, že základ je držet při sobě a respektovat jeden druhého. Markéta Šenková, CNN Prima News.